Hop! Hop! V obou rukou fanouši, výborně, hop! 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 V obou rukou, Tomiku! Sprav to, sprav to! Ne, stejná díra by tam byla. Tak, hop! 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 Tady někdo běhá po patách. V obou rukou lení, v obou rukou nes balón a po špičkách. Hop! Hop! V obou rukou Tomiku, v obou rukou Štěpiku, hop! Po špičkách, hop! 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 V obou rukou fanouši, hop!